No tam bych tě tak asi pustila, ty. Ale je na mě moc starý, já na takhle starší nejsem teda. Jak jsem to dopracovala po 8 letech? Wow, tohle je těžká výzva. Čau lidi, já jsem Terka. A já Petr. A vítáme vás u nového videa. My vás vítáme po dlouhé době u našeho společného videa a tohleto video je takový trošičku speciální, protože no pro vás už dneska, ale pro nás zítra máme výročí svatby. Je to tak. Je to tak. A víme to... Sedm let? Jo, sedm, jo. Já mě zmátlo těch osm, že jsme to slavili před chvílí. To nemůžu, no. Jako já jsem si vzpomněla na naše výročí jenom díky Instagramu, který mi připomněl, že jsem si před 7 lety touhle dobou vyzvedávala své svatební šaty. Jinak bych si nevzpomněla, že máme nějaký výročí svatby, protože jsme před chvílí slavili 8 let. No. Už je taková doba, že se to slívá dohromady. A dneska si tady s Petrem zahrajeme dvě hry. První je svatba, sex, zabít. Tak nějak se to jmenuje. A druhý je, kdo by spíš? Scarlett? Megan Fox? A já? Jsi v hajzlu. Scarlett si vezmu, z Megan se vyspím a ty jsi dcera smrti. Ty jsi milý. Ty vole. Víte, jak jsem to dopracovala po 8 letech? To bylo velice rychlý. Tak si tam řekneš tyhle dvě, no tak jako co si čekala. Já tak myslím, že jsi dopředu znala odpověď, ne asi. No, jsem tady, myslela jsem, že si zahraješ tady na milujícího manžela a mě dáš prostě jakože třeba milenku. Jo, no. Dobře. Momoa. Sakra. Hemsworth, já. To bude velice rychlé. Takže tebe se vezmu. Jasně. Tipe. No neprodlužuj to, neděli, že přemýšlíš. Dobře, takže tebe zabiju a hodně rychle, abych už měla klid od tebe a mohla si vzít. Jsem říkal, že to bude rychlejší. Teda no to je těžký, protože jako když už si máš někoho vzít, tak musíš jako... Musí to být člověk prože. A to si myslím, že by mohl být... Tyve, oni jsou oba otcové. Jason Momoa, ne, tomu bych to zase nemohla udělat, bych ho zase podváděla s někým, ale zase s Chrisem. Že? Ty to moc řešíš, prosím tě. Ale tak takovýhle výběr, to není jen tak? To není jen tak prostě? Jak není to jen tak? Dobře. Momou si vezmeš a Hemsworthem se vyspíš. Já vím, jak to dopadne. No, spát budu s oběma, to je jasný. Ale jde o to, že... Tím jedním budu podvádět toho druhýho. Už jsme za sebou mohli mít asi 3 nebo 4 další otázky. Ale tady to je důležitý rozhodnutí. Ale tady to je velice důležitý rozhodnutí, že jo? Tyhle, to je fakt těžký. No to je těžký. My se vám ozvem. 2 hours later. Prosím tě. Já fakt nevím. Mamou si vezmu a Krisa s tím se vyspím. Jednou. Jsem to po začátku věděl, jakože tady to řekneš. No, ale mě je líto, no. že Jason podvedu, jako je mi to líto, no, protože ten si to nezaslouží. Tak se nejdřív vyspíš s Hemsworthem a potom si vezmeš mamou a mamou tím nepodvedeš. No vidíš, já to si nemám říct rovnou. Chci si vítat to, co tady píšu, protože to, co jsem tady četla, je velice zajímavé. Jsou tady lidi, který ty vůbec neznáš, takže ty ani říkat nebudu. Ksenie, Chili a Veve. Chili zabiju. Tu bych nesměl slyšet mluvit ani odmatný v kuse. Ksenie a Veve. S Veve se vyspím a s Ksenie se vezmu. Tak a já jo. Braňo, Tomáš Zástěra a Vláďa. Vláďu zabiju. To je rychlý. Je mi hrozně nesympatický. Tomáše si vezmu a s Braňem se vyspím. Bych čekal, že Braňo bude jakoby víc tvůj typ, že se ho spíš asi vezme. Bych čekal já teda, ale...
Ne. On je takovej on je motivátor. On je motivátor a tím řečí. Mě strašně štval, takže jednou se s ním vyspím a bok kopnul. Když to zástěra, to je hrozný sympatiák. Toho bych snesla. No a tady slečna psá Verunka, Péťa a jedna z vašich koček. Já na to opravdu nemám co říct. Tohle to ne, ty vole. To. Selena Gomez. Víš, že to je? To jméno mě co říká, ale nevybavím si, jak vypadá. Asi co a vím, no, nějaký... Brunetka chodila s Justinem Bieberem. A víš, kdo je to? Ty tady to bude na nás oba. Lady Gaga, Justin Timberlake a Justin Bieber. Kdybys musel. Bíbra zabiju. S Gagou se vyspím a Timberlake asi. Ale já bych to měl... Hele, zase, musíš uznat, že Justin Timberlake je vtipnej a je výborný právě do dlouhou doby šel. No, tak, no, jako, aspoň by byla nějaká sranda, ale... No. Na Lady Gagu bys měl na sex. Jo, bys měl jako partnera, se kterým bys si to... Ne, to je jako s kým se jednou vyspíš, dobře. Ne, jako... Tady to asi někteří nepochopili, protože tady napsali třeba dvě ženská jména a jedno mužský. No, tak to je pro tebe, Geralt, Yennefer a Triss. To je pro mě velice zajímavé. Takže Yennefer zabiju, ta mě leze strašně krkem, protože jí Geralt miluje. Jo. A já když hraju toho zaklínače, tak jim... Čepka. Když hraju tu hru, tak já jim nedovoluju ten vztah spolu. Ne. Jsem, mě hrozně leze na nervy. S Triss se vyspím a Geralta se vezmu. Ano. Zeman, Babiš, Ovčáček. Jeď, to je na tebe. Pojď. Jo, ty kráso. Tak se tohle ne. Tohle jo, pojď, ne. Zeman, Babiš, Ovčáček. Ne. Ty kráso. Wow. Tohle je těžká výzva. Zabiju sebe. To asi tak, teď jsem to chtěl říct, proč jdu si kulku hlavou. To nemůžu říct, to prostě úplně, budu mít noční můry, tyjo, neblbni. Ray Koranteng, Bob Klepl a Ondřej Brzo Bohatý. Tak Bob je na mě trošičku starší, takže Boba. Zabijím. Vlastně s ním sranda, ale. Je sranda, on je jako, on je s ním je sranda, no. Ale je na mě moc starý, já na takhle starší nejsem teda. Ale zabít nemůžu, protože bych byla krasista. S Rem se vyspím a Ondřeje se vezmu. Valkýra, Mantis, jak je ta? Wasp? Wasp? Mm-hmm. No, Wasp. Tak. Mantis zabiju, s Valkýrou... Mantis? Jo, s Valkýrou se vyspím a Wasp si je vezmu. No je roztomilá, no, ale... Mala by tě ovládat. Spij. Měla bych. Je fakt, že občas nemůžu usnout. No, tak vidíš. To by se hodilo. Není to vůbec jako můj typ, takže... Přesně, že s tebou sdílím, no, že... Ale drakce, ty vůbec nejsi můj typ? Ne, musíš mě hned urážet. Stark, Hawkeye, Loki. Lokiho si vezmu, protože ten umí měnit podobu. To by se hodilo. Hawkeye zabiju a Starka, se Starkem se vyspím. Tak to bych nečekal. Tak. Petr, Thor, Chris Evans. No zase jsem mrtvej, proč mi to děláte? No Thora si vezmeš. A teď je to mezi mnou a Evansem, kdo zhebne. Je fakt, že tady je napsaný jako Chris Evans. A ne jako Kapitán Amerika. Jako Kapitán Amerika je voholený holobrádek, který mě nebere, ale Chris Evans, který nosí vousy. No a ta Kapitán Amerika máš i v Infinity War, který má... Ale jenom jednou. Jenom jednou a to se nepočítá. Tady to je zajímavý. Shrek, Fiona a Oslík. Já si vezmu Oslíka. Já taky, no. Shreka zabiju, s Fionou se vyspím a Oslíka se vezmu. Jo, Oslík je hrozně vtipnej. Čaputová, Zeman a Biden. Harry, Hermiona a Ron. Ty kráso. Ty jo, to je oříšek tohle. Jednoho z nich si budu muset buď vzít, nebo se s ním vyspat. Já bych si vzala Rona, protože je to takovej ňouma, vtipnej a sdílí můj strach z pavouků. Takže by mě žádnýma pavoukama nestrašil. Naopak bychom se snažili o to, aby u nás žádný pavouci nebyli. Harryho zabijem, ten mě rozčiluje.
Když to jak mu všichni furt tleskám, se někde objeví. No a se Hermionou se vyspím. Můžu se přidat? Ne. Já nevím, já zabiju Harryho. Tak, teď se ukážu. Já si rovno nechci zjít ani se s ním vyspat. Já s ním spát nechci, no vyspím se s Hermionou a vezmu si Rona a budeme mít manželství bez sexu. No vidíš, i to funguje to normálně. Zakoukni na nás. No. No a tady pro mě Sheldon, Barney Stinson a Shrek. Asi Shreka zabijem, Sheldona si vezmu, protože by po mně nechtěl tak často sex a já nemám pořád náladu, navíc všechno by bylo doma naprosto dokonale srovnaný a nemusela bych se rozčilovat, že někdy... To je taky úplně stejný, to je Monika, Sheldon, ty, to je prostě... No bylo by to doma naprosto dokonalý, jako já bych něco srovnal a on by řekl výborně. Pro Terku Joey Chandler Ross, pro Petra Monika Rachel Phoebe. My už jsme tady to jednou natočili, takže mi to řekneme jako v rychlosti, ne, bez přemýšlení, protože mě se vybil foťák, ale já rozhodně Rosa zabít, protože je to teda extrémní žárlivec a nervák a to bych nesnesla. Navíc bychom se rozvedli, takže co s ním? Rozváděč. Chandlera si vezmu, protože je vtipnej a já miluju vtipný chlapy, proto jsem si vzala tohodle. No, v tom životě, no protože je s tebou sranda, ne? A s Joeym se vyspím. A ty, Monika, Rachel, Phoebe? Já Moniku zabiju. Protože ti jedna doma stačí. Jo, přesně tak. Protože už víš, co to je mít doma Moniku. Protože ji doma mám. S Rachel se vyspím a Phoebe si vezmu, protože je strašně roztomilá a asi se mi i z těch holek líbí nejvíc. Tyrion Lannister, Jon Sníh, a třeba Malíček. Malíčka zabiju. To jsem čekal, ale jde mi o tohle teď. On se jí totiž líbí, prcek. On má něco do sebe. Ne, že by se mi líbil, něčím mě prostě bere, já si nemůžu pomoct. Ale tady aspoň vidět, že jako u mě hlavně záleží na tom, co vyzařuje z toho člověka. No. Ne, s tím se jenom vyspím. A Sníha si vezmu. Jenže on zase odejde na tu stěnu, že já budu to sama. Ty tvoje pochody bych chtěl být. Já se odejde na tu stěnu. Kdo by spíš, si teďko teda zahrajeme, jo? Kdo by spíš snědl 5 milka čokolád? No. Abych nesnědl ani jednu. Nedávno jsem poprvé poznala se Jiřího přítele, a on nám jako dárek přinesl Petrovi piva a mě takovouhle čokoládu. Do druhého dne byla pryč. Byla moc dobrá. Vítej do rodiny. Vítej, v pořádku. Jsi přijat. Kdo by spíš jel na dovolenou bez rodiny? Já bych bez dětí nejel a ty kamžitě bez dětí, hlavně bez dětí. No, tady máš děti a jedu. No, jako ale fakt, protože já jsem několikrát říkala Péťovi, že bychom třeba mohli jet jako na týden k moři jenom my dva prostě. Víš co, odpočinout si taky potřebujeme, jo, jenom hezký, díky nám hezký, dvou. Ale teď víš, jak si to ty děti u toho moře užijou. Ano, ale tak to neznamená... A já bych jim to nedokázal odepřít. Ale to neznamená, třeba bychom ten rok, když se zadaří, pojedeme dvakrát. Jednou s dětma a jednou sami. Zase díky naší lásce, oni tady jsou, tak musíme pracovat na naší lásce. No, tady to prostě máme jinak každý. No. Já bych bez nich nechtěl jet. Prostě. Dobře, tak ty zůstaneš doma s dětma, já beru segru a jedu. Čau. Já jsem hrozná ženská. Kdo by spíš zapomněl děti ve školce? Myslím, že oba. No, to asi. Já bych řekl, že spíš ty. Ale... Já mám hroznou paměť. Kdo by spíš vyděsil budoucí nápadníky vašich dětí při prvním představování? Hrozná mrcha. S hnusnýma, zvídavýma otázkama. Ona to udělala i se segřiným přítelem. Já jsem se jenom normálně vyptávala. Všem bylo trapně za tebe. Zajímala jsem se. Sedla jsi k němu, takže Andy. Ano. No co? Mám na tebe pár otázek. Ano. V pořádku, škoda, že jsem neměla lampu. Se gratuluje jenom vedle něj. To se musí. Já jsem se taky zvednul, šel jsem jakoby do kuchyně něco dělat. Jako pro boha, prosím Hele, tě. Chce chodit s mojí sestrou? Chce, musí se prostě podrobit tomuhle. Hele, ty jsi taky musel projít schvalovacím řízením mojí ségry. No, ale neměla takovýhle otázky na mě. Ne, ale měla pečlivé, bystré oko.
Ale jako jo, tak když si někdo bude chtít vzít moji dceru, tak musím vědět, co je to zač. No tak to je jasný. A jestli odolá. To si ho proklepnu, ale neproklepnu si ho tak, že si vedle něj sednu a tak, prosím tě. Teď mi řekni. A takovýhle, jako... Já jsem se... Spíš vyděsím typem, nějakým tím typem Mizerové 2. No ale já jsem se normálně zajímala. Zajímala mě, jak dlouho pracuje, co dělá, kolik mu to vydělává. A to je vaše autíčko. Tak pojďte na kávičku. Ale nevím, koho bych vyděsila víc, jestli zeťáka nebo snachu. Možná snachu. Rozhodně zeťáka. Teda já jako. Ty zeťáka, já snachu. To nic mě nepřeje. A můj chlapeček je prostě můj chlapeček. Jiná pro něj než já prostě lepší nebude. No to skončí tak, že prostě to bude jak Howard a jeho matka. Jo, no. Takhle skončíme. Kdo by vydržel rok bez sexu? Asi já, už mám praxi. Kdo by se spíš přestěhoval na Moravu? Asi já, mě ta Morava... Láká mě na dovolenou. Vínečko. Takže já. Vínečko, stačí. Svědomo. Kdo by spíš požádal, podal žádost o rozvod? No jestli budeš dávat ty odpadky pořád tam do igelitek, tak já. Brzy. My tady máme koš třeba... ne to. Který je třeba poloprázdný, ale ne, milost pán musí vzít igelitku a odpadky házet do igelitky a pak to nechat tam pod tím. Ty s tou igelitkou můžu chodit po tom bytě a dávat to. Ale to můžeš dělat i s košem. To není tak pohodlný, tu igelitku si vezmu. To už jenže pak tam ty igelitky jsou a trčej tam. Ale... No, už tam zase jsou. No. A já to házet nebudu. No, nehodím. Nebo ty tvoje ponožky na botech. Teďko, jak jsem točila vlog. Otevřu, představuju tam botník, jaký máme a tam ponožky na botech. Ty. No co? Tak jsem si je tam dal všechno, že je použiju. Abych je pak nemusel hledat. Kdo by spíš trávil dovolenou pod stanem? Já, klidně. No. Není problém. Ale musela bych mít dobrou karimatku nebo matraci. A svůj stan. A svůj stan. A svůj vlastní stan. A ty budeš s dětma věnit. S koupelnou záchodem. Kdo by spíš zapomněl na narozeniny dětí? Já si myslím, že spíš ty. No, protože jsem pitomej na zapamatování si dat. No a já si to spíš zapamatuju, protože já dětem hrozně ráda plánuju narozeniny. Což připomíná, jakou uděláme narozeninu oslavu Verunce? V jakém tématu? Co to teď řešíš? No to se musí dopředu naplánovat. Dřív než Verunka mám narozeniny já. No jo. Kdo by spíše si nechal nabarvit vlasy na nějakou crazy barvu, například zelená, modrá? Kdo by spíš šel do reality show? Ty jsi spíš takový extrovert než já. Já? No. Extrovert? No, jako víc než já. Ale ty by si šel do Survivoru. Do Survivoru bych klidně šel. Tak vidíš. Nebylo. Tak vidíš. To je reality show. Nebo Like House bych dal. Jo. Nebo ta vila, jak se to jmenuje? Jaká? Vila? Vyvolený? Ne. Love Island? Love Island, ano. No tam bych tě tak asi pustila. Na to jsem vyloženě typ takovýho toho hezonka. Já do teďka ani nevím, o čem to je. Jako. Já vím, že potom všichni to už šíleli. A vůbec nevím, o čem to je. Jako, že se prostě tam spárujou a jsou všichni strašně zamilovaný a kdo je zamilovanější vyhrál. No ale do Survivor by šel Petr si to zkusit, ale ty bys tam nedal. Bys to nedal. Co bych nedal? Survivor. Proč? Bez jídla? Já bych vyhrával odměny. My jsme si říkali s Petrem, že se tam přihlásíme oba dva. Budeme v kmenech proti sobě. Proti sobě. To by byla prdel. To ano. To by byla, ale to by byla ohromná. Nastupovali bychom ještě proti sobě. Ano. Prosím, já chci jít proti němu. Povím ten výsměr, kdyby jsi mě porazila v něčem. V něčem házení nebo v něčem ještě bys mě porazila. V plavání, kdybych mě porazila. No. A vy jste chápali, Petr závodně plaval a má zaplavaný nějaký rekord nebo co máš? Ti byl se těsně za Phelpsem. Já bych se snažila vyhrát hlavně proti tobě. Ne proti tamto, že v něco vyhrajeme. Ne. A to už by bylo až ve sloučení.
Jinak jdou kluci proti klukům a holky proti holkám. Je, no já bych i překecala. Prosím, chcete sledovanost? Dejte nás dva dohromady, proti sobě. No. Kdo by zvládl sníst pavouka? No, tak to je, myslím, hodně snadný. Nedávno, já mám prostě arachnofobii. Já vidím pavouka a fakt se mi stáhne žaludek a kroutí se mi prsty na nohou. To je prostě hrozně nepříjemný pocit. A nedávno se mi vysmál, když jsem řekla, Petře, je tady pavouk. Ale tam sice... No on tam byl, no. Byl sice malinký. Já jsem se musel být upusit se, ale mobil na makro jsem musel dát a hledat ho tam. Protože tady je pavouk! Se tam přijde jako tohle. Ale ty jsi to nepochopil, to bylo miminko od nějakého sklípka na to. Jo, miminko. Takže on vyroste, tak musel jít pryč. Fuj. V hovaru velikosti nechtu. Já bych ten Survivor fakt dala. No, to jo, no. Fuj, pavouk. Tady jo, nebudu. To vidím, no. Tady nebudu, končím. Jak se říkají, že otravná Iva, že tam zpívá to, tak v noci to... Kdo by zvládl po prohrané sáhce běhat po ulici nahý? Setiana, já bych pohoršila celý město. Kdo by spíš se na celý týden zbavil obou děti a dal je na hlídání babičkám, chůvám? No, myslím, že jsme na tom... Na týden. Stejně. Ano. Teď máme obě děti pryč a... Co budeme dělat, co budeme dělat? Budeme spát, to nemůžeme spát. Musíme si užít to, že tady nikdo není, že tady ticho. Kdo by spíš přeplaval bazén plný fujble zelenej slizkej vody kvůli 100 tisícům? I za míň. I za míň. Fuj. Co? Já se ve vodě, v rybníku nesmím dotknout bahna pod vodou, ve vodě. Ne. Jakmile vám to bahno projede mezi těmi prsty. Bazén na jeden nádech přeplavu, takže se mi to nedostane do pusy, takže klidně si tam doplavu i pro litr nebo pro stovku. Je mi to jedno. Ty bys si šel i za míň, jo. Ne, tak je to voda furt, no. Hele, závodil jsem i ve Vltavě. Na triatlonu. Chtěl bych ti vidět, co tam plavalo kolem nás. Normálně jsem tam viděl kolem té rodiny, jak tam plave hovno. Fuj. A pak jsme do té vody naskákali a plavali jsme v tom 1500 metrů. Fuj. Kdo by spíš přežil na pustém ostrově? Hele, viděla jsem Survivor, takže už vím, jak se to dělá. Yeah. Takže... To mi připomíná jednu už zmíněnou, jak by se rozdělala oheň. Hele, tady to na mě neskoušela. Já bych si vzala dva křemínky, kamínky a tak bych si vám bouchala a voda by to vydávala jiskřičky. Tyjo, a tady to už je 2-3 roky starý video. To už je a 10 let poté Tereska pořád bouchá. A jiskřička, je! A voda to mi se zapálilo. Já jsem nabalovala, nech to. Ty má vodě odolnou. Tady to už neplatí, to jsem řekla před 3 lety, že bych si vzala šutry. Tady to vidíš furt nějakým tom. He, taky máš křesadlo. Svoje to. No. No, takže jako si nedělej srandu z nějakých skřiček. To je trošku něco jiného, ale... To je, no, ale taky to dělají skřičky. Ano. Ale udělá to tolik jisker, že to uděláš jednou u troutu a hoří. Jestli teda víš, co je trout. Vím, co je to trout. Nebudu to říkat. Trout je prostě vyschlý hodně, jakoby kusy třeba dřeva, takový ty vlákinka, že jo? A... Víš, co je to trout? Já to neumím popsat, prostě je to strašně vyschlý prostě. Jsi to řekl správně, no? Jo? No proto, tak... proto dělám tohle. No většinou to děláš jako, že jsem blbá úplně, jako jo, ale ty jsi roztomilá. To seš. Roztomilá. Čili blbá. To jsem neřekl. Ale říkáš... Tak jsem roztomilá. No, jsi to mi říkáš vždycky, když utrousím nějakou stupiditu, ty jsi tak roztomilá. A to mi se to stává často. No, aspoň se se mnou nenudíš. To ne. Ne, vůbec se se mnou nenudíš, vůbec se se mnou nenudíš. A co ty letadla, tak na co to mají? Ty stíhačky tady hned to vepředu, takový ten, to má jako když jim dojdou náboje, tak oni do sebe šťouchají a píchají. Tak je
mě to nikdo nevysvětlil. Já jsem málem lehnul, ty. Ale mě to nikdo nevysvětlil, tohle to nikdy. Opět to vidíme v té rychlosti dvojnásobku, rychlosti zvuku, ty vole, prostě prosvištějí a budou tam do sebe pík, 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 pík. Ty vole. Jako ty středověký souboje. Protože jsou mě s těma tyčkama. Nikdy jsem se o to nezajímala, tak jsem se prostě jenom zeptala. Tak se zamyslím nejdřív. Ale tak jako, to jako kdybych ti řekla, podkladovka pod oční stíny. Tak no. Se zamyslím, že to patří pod stíny. Ne, jsem myslel, že se to dává pod oči, protože jako pod oční stíny. No, jasně, tak to musí být pod okem. No. Tady je pod okem oblast. Pod oční stíny. Ne, pod oční stíny. Tak se taky zamyslím, ne? No, to se můžeš zamyslet, jak chceš. Můžeš to, tam se to nechá vyložit dvakrát. Mě by fakt nenapadlo, že tady to je na tankování. Nikdy by mě tohle to nenapadlo. No, tak jsem se zeptala a mám to do smrti na talíři. Tak se zeptám, a na co je tohle? A už nepřidávám tu poznámku, že do sebe v té rychlosti šťouchaj. No, ale přežila bych na pustém ostrově spíš já, protože já vydržím díl bez jídla. Vím, že já si na rozdíl od tebe to jídlo obstarám. Já si vezmu nějaký voštěp a budu to... Vidím, jak tam Tereska běhá s klackem po ostrově a snaží se ho pohodit po nějakém... Ty vole, mě fakt úplně vidím, ty vole. Tam vezmeš ten klacek a začneš tam honit nějakou srnu, ty vole. A čas se skončí. Tak to by bylo od nás pro dnešek všechno. Já doufám, že vás tohleto video bavilo. Já jsem vás nedávno na Instagramu žádala, abyste mi napsali různá témata na téma různý otázky. Na téma muži versus ženy. Bohužel, když jsem se to snažila teďko dohledat, tak to tam prostě nemám v té historii, v tom archivu, prostě to tam není, ty odpovědi. Já to dám hned, jak tady to video vyjde, tak ještě ten den to dám do stories a budete tam nám psát vlastně, že já si něco pamatuju. Ale nevím, o co jde, jako muži versus ženy. Muži versus ženy, že povedeme debatu, my dva. A rozebereme to, buď to ve videu, nebo v podcastu. Podcast je takový jednodušší, že se nemusím líčit, nemusím se upravovat. Díky, že jste shlédli tohleto video, mějte se moc pěkně a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau. Mějte se, ahoj.